Put. Poď už na zem. Tak sa nemôžete vidieť, že tá rýchlosť opravdu mluví sama za sebe. Poď už! Jej, 50, poď! Box! Tlač, musí vlesť, tak! Co? Ačko. Minúta! Přidej! Dělej! Pojď! Pojď, dělej! Poslední, toč se! Dělej! Toč! Dělej, poslední, běž! Dělej! Poslední tři, dělej! Pojď! Šlapej! Dělej! To měl být jiný, jo, ale to neměl být takový, že to už se dostane na to. Nahoru, tam trochu. A otoč to. Pojď, dělej. Tak SDH Darkovice, pan Polterec se nám běží do cíle, zapojíme poslední B v čase 3.04 a dostává se na přední první místo kategorii A.